Vy jste přesto před sněmovními volbami na svém Facebooku napsal: nápad na zvýšení daně z nemovitostí je opravdu nebezpečný. Nechápu, proč by měl stát trestat někoho za to, že si pořídil bydlení. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli pořád máte zvýšení daně z nemovitostí za nebezpečný nápad. Daně z nemovitostí, pokud nezměníme systém, nemá žádný dopad na státní rozpočet. Vůbec žádný. Jde obcím ten výnos? 100% jde obcím. Takže pokud bychom měli zvyšovat daň z nemovitostí, tak já bych určitě byl pro to, aby část toho výnosu skončila ve státním rozpočtu.